Nyní, když máme propojené OBS Studio s YouTubem, je potřeba si říct něco k nastavení scén. Je to o tom, že vy si můžete vybrat, co chcete sdílet svým studentům, divákům, jestli chcete sdílet obrazovku, vaše video, po případě oboje zároveň. Je to o jednoduchém nastavení, dá se to i nastavit na jednotlivé klávesy. Po zapnutí OBS Studia máme připravenou jednu scénu, kdy je vidět zde, že mám záznam obrazovky. Tuto scénu si můžeme ponechat a vytvoříme si novou scénu, kdy chceme, aby tam byl záznam obrazovky a zároveň vaše video. Kliknu ve scénách na tlačítko plus a vytvořím si scénu. Jak si scénu pojmenuji? Třeba scéna 2. V tuto chvíli mám prázdné okno, kdy musím přidat zdroj, který se má zobrazovat. Takže jdeme do zdrojů a přidáme přes tlačítko plus zdroj. Dobře, mám velké množství zdrojů, které chceme, můžeme sdílet a já už si záznam obrazovky. V tuto chvíli tady už mám existující záznam obrazovky, ale já stejně dám nový záznam obrazovky a můžu si vybrat, kterou z obrazovek chci sdílet. Teď už mám připojené dvě obrazovky, můžu si vybrat ze dvou. Pravděpodobně vy budete mít pouze jednu obrazovku, tak si zvolíte tu jednu a dáte OK. A v tuto chvíli v tomto rámečku vidíte náhled toho, co se bude zobrazovat. Nyní chceme přidat video vaše lektora. Takže klikneme opět na tlačítko plus ve zdrojích, přidáme zařízení pro záznam obrazu a zvolíme nové zařízení, že žádné ještě nemáme připojené. Dáme OK. Tady máte na výběr ze zařízení, které chcete připojit. Já mám připojené web kamery, zvolím si tu lepší, s kterými s vámi chci komunikovat. Dám si nastavení vlastní a zvolím rozlišení, které mi podporuje moje kamera, což je Full HD. V tuto chvíli vidíte, že máte vaše video přes celou obrazovku. Ostatní nastavení není pro vás důležité a dáte jenom OK. Teďka potřebujete upravit velikost videa, takže já pomocí rohových ovládacích prvků zmenším to své video do míst, kde chci, aby se zobrazovalo. Zároveň mám okolo své hlavy spoustu bílého prostoru, které chci odstranit, takže zmáčknu tlačítko Alt, protýkám levý Alt a pomocí krajních můžu změnit velikost toho videa. Sice už nemá poměr Full HD, ale nezabírá tolik zbytečného prostoru. Nyní se podíváte, tak obě dvě videa jsou polohovatelná. Já můžu s oběma hýbat, což není úplně vhodné, takže tady můžu dát uzamknout. Kdybyste si omylem při streamu nebo při záznamu s tím pohnuli. Nyní už s tím hýbat nejde. V tu chvíli máte v podstatě druhý krok, máte dvě scény. Ještě si vytvoříme třetí scénu, kdy budete vy jako lektor přes celou obrazovku, což už je velice snadné, protože jste si kameru nastavili v předchozím kroku, takže dáte jenom použít existující zařízení pro záznam obrazu a dáte OK. A v tuto chvíli jste jako lektor přes celou obrazovku. Dalším praktickým krokem, který je dobré nastavit, je v nastavení. A to jsou zkratky. My si můžeme nastavit klávesové zrychlené zkratky pro přepínání těchto scén. Takže první jednoduchá, chytrá zkratka je, že si zvolím scénu a první scénu nastavím na Numlock 9. Tím pádem moje plocha bude na numerické klávesnici 9. Chci zvolit druhou scénu, kde jsem já a plocha. Si zvolím třeba na numerickou klávesnici 6. A třetí scénu, kdy jsem pouze já, si dám na numerickou klávesnici 3. Dám použít, OK, a nyní už to můžeme vyzkoušet. Pokud já mačkám tyto klávesy, tak se mi přepíná obraz. To bylo v dnešním videu vše. Já doufám, že vám toto video pomohlo, abyste mohli lépe sdílet svoji výuku pro studenty a další třeba i kolegy.